Takže čau a vítejte u dalšího podcastu kanálu Na potítku. A já jsem na konci videa o Tolkienovi zmiňoval, že nejsem odborník na fantasy a že pokud někdo z vás si o tom chce se mnou promluvit, tak budu rád. A Alois se mi ozval s tím, že Tolkiena má hodně načteného, takže výborně. A pomůže mi dneska s tím, abychom představili Tolkienovo dílo nějak podrobněji. Máme nějaký velice hrubě nastřelený program, ale probereme zkrátka, co nás bude zajímat. A když to bude dobré, tak do budoucna obecně se můžeme společně víc věnovat třeba fantasy, protože já se v tom žánru vůbec nevyznám, ale zase chápu, že je v dnešní době populární, takže ho nejde úplně přehlížet. Tak, Alojze, chceš se nějak představit, kdo seš, co seš, co děláš? V pořádku, nemám dopředu potřebu, kdo mě sleduje a kdo tohle sleduje a zná mě, tak ví, kdo jsem, a ostatním to bude jedno, ostatní jak potřebují spíš informace než moji osobu. Cool, tak pojďme rovnou k informacím. Hele, tak zmiňovali jsme, že bychom mohli začít nějak tím doplnit si vlastně představu o tom, kdo to byl vůbec J.R.R. Tolkien, protože já jsem to ve videu zmínil jenom velice povrchně. No, tak jako je něco, co bys zmínil ohledně jeho života? Co by třeba... Tak já si nemyslím, jakože je třeba nějak až široce rozpitvávat jeho život, protože hlavně tady na potítku se zastává ta téze, že život autora není příliš důležitý pro výklad nějakého díla, s čím samozřejmě nesouhlasím, ale to je jedno. Každopádně nějaký ty základní informace bychom si měli zmínit, už jenom proto, že pak v nějakých pozdějších částech tady podcastu, případně rozboru uvidíme, že jeho život má s jeho dílem určitou spojitost. Jak už se zmiňovalo ve videu, tak on se skutečně narodil v Jižní Africe, jeho otec tam pracoval jako nějaký úředník v Kapském městě, to není důležité. Každopádně po jeho smrti se přestěhovali do Anglie, kde Tolkien strávil v podstatě celý svůj zbytek života. Hodně velký vliv na jeho tvorbu, obecně na jeho osobnost, má vliv křesťanství, konkrétně katolické víry, ke které jeho matka, jak se to říká, přešla... Konvertovala? Konvertovala, jo, tohle to slovo, sorry. Konvertovala v nějakých jeho deseti letech a následně zemřela. On byl následně vychováván katolickým knězem, což taky přispělo nějaký jeho víře, a následně byl dán k výchově jedné starší dámy. To si myslím, že není důležité, ale asi to je jedno, prostě už jsem to zmínil. Hodně podstatné pro něho je určitě to, že se zúčastnil první světové války, teď trochu předbíhám, ale spousta lidí si díky tomu vykládá, nebo tomu dává spojitost s jeho pozdějším dílem, protože, jak víme, tak psal o válce a spousta lidí si myslí, že zkušenosti, které zažil v první světové válce, následně použil do svého díla, což je částečně pravda, částečně není, a určitě bych tomu nepřikládal tak velkou důležitost, jak se tomu přikládá. Jenom můžu ti do toho skočit, když říkáš, že potom psal o válce, myslíš jako válku ve Středozemi, nebo on vyloženě psal i o válce jako normální lidské, skutečné? Myslím válku ve Středozemi, jinak spíš ve svých odlejších dílech zpracovával spíš starší historii, mytologii a jazyky. A řekl jsem to tak nějak neurčitě, protože rozumíš, sekám se a nemám předem připravený scénář, prostě říkám, co mě napadne, takže za to se případným divákům omlouvám. Chtěl jsi něco? Ne, jenom jsem chtěl říct, že to s tím se nemusíš vůbec zabývat. Jo, jenom já se ptám, protože fakt znám z Tolkiena jenom asi ty čtyři ústřední knížky o Středozemi. Jo, vůbec... výborně. Ostatně to se můžeme dál věnovat i dalším jeho dílům, ale... A teda k tomu životu, když jsi říkal, že podle tebe ovlivnil jeho dílo, tak co hlavně bys zmínil, kromě teda křesťanství, kromě katolické víry? Myslíš třeba ty zážitky z války, nebo... Tak určitě i ta válka, což už jsem tak nějak naznačoval, a je tam jedna spojitost, která se mně hodně líbí a je hodně i reálná, že to použil. On šel do války se třemi svými dalšími přáteli, se kterými se scházel v jednom klubu literárním, kde studovali povětšinou nějakou starší mytologii, psali tam básně, skládali nějakou hudbu, každý se zaměřoval na něco jiného. A tady už vidíme, že do války šel Tolkien plus tři jeho další přátelé, zde vidíme určitou spojitost
se 4 hobity, který se vydali z kraje na dobrodružnou výpravu. Uh-huh. Což samozřejmě je skupinka těch hobitů, té rasy, která nemá prakticky žádnou spojitost s tím okolním světem, neřeší jeho politiku, nevyznají se v mytologii a všechny ty vysoké a vznešené věci berou spíš jako exotický, něco exotického, co se jich netýká a co je nezajímá, tak se vydala do toho krutého světa a má je poznat. Tam, v tom Tolkienově díle je to krásně vidět, že sám a Frodo v pustině Mordoru, tak si tam vzpomínají na ty krásné bezstarostné věci z kraje a... Jasně, což může připomínat zkrátka klasickou situaci lidí, kteří jsou odvedeni do války, celý život jenom někde běhali po venkově a balili holky a najednou jsou v těch děsivých okolnostech třeba zákupů. Jasně, tam se dá asi vidět spojitost z hobity. No. Nějak takhle jsem to chtěl říct. No hlavně tou jejich bezstarostností, že prostě to tam vidí, že prostě ti hobiti nic neřeší a ty jejich reakce na okolní svět, na ty trpaslíky, kteří prochází krajinou a přináší nějaký novinky o dracích a hrdinech, tak je to naprosto nezajímá, přijde jim to, že se jich to netýká, nezajímavý a povrchní. Chceš tomu ještě něco dodat? Nebo? Jo, jenom jsem chtěl říct vlastně něco, co jsem si vzpomněl, co jsem nezmínil v tom videu, že on vlastně tu Tolkien používá to, o čem jsi teďka mluvil, že ti hobiti ignorují okolní svět. On to vlastně používá k tomu, aby nám představil ten svůj fantastický svět proto, že hobiti, ať už je to Bilbo nebo potom Frodo, oni vlastně nechápou, jak to v tom světě chodí. Takže oni se musí ptát, a kdo je to ten Elrond a kdo je to ta Galadriel. A my díky tomu, i pokud jsme třeba čtenáři jenom Hobita nebo Pána prstenů a neznáme ty další texty, tak jako my prostřednictvím toho, že oni ty hobiti stejně jako my neznají celý ten topos Středozemě, takže my právě prostřednictvím toho se to učíme. Že? Tohle máš třeba i v Harry Potterovi, ne? Kde Harry taky tak nějak nezná ten kouzelnický svět a poznává ho. A myslím, že se to objevil je i ve spoustě dalších fantazí, že taky to klasický kliše nebo archetyp, že nějaký vesnický vidlák se setká s něčím kouzelným a následně se musí vydat na magickou výpravu, kde poznává okolní svět. Mm-hmm. No jasně, tomu se říká někdy jako princip portálu, že když máš nějaký svět, který je fantastický a který běžnému čtenáře není známý, tak vždycky ti do něj přijde nějaká jako vnější postava, která ho poznává spolu s tebou. Že Alenka v říši divů, děti z Narnie, ale tohle všechno vždycky tam se používá, tedy ten portál. No. Co je mimochodem zajímavé ještě v Pánově prstenů celou dobu, my vlastně vidíme vždycky očima hobitů, že jo? Ať už je to Frodo a Sam, anebo ty další dva, jak se jmenují? Sam, Pipin a Smíšek. Jo, Pipin a Smíšek. A tohle není z mojí hlavy, to jsem se dozvěděl v nějaký přednášce, ale že je vlastně jediná pasáž celého Pána prstenů, která není pohledem hobitů, je pohledem Gimliho. Že na začátku třetí knihy, nebo jako na začátku druhého dílu, na začátku Dvou věží, takže když vlastně oni pronásledují ty tři, Aragorn, Gimli a ten elf, když pronásledují ty skřety, tak vidíme pohledem Gimliho a Gimli je opět z těch tří ten, který toho ví o tom světě nejmíň. Dá se tak říct, ale není to jenom na začátku toho druhého dílu, kdy pronásledují skřety, objevuje se to třeba během bitvy o Helmův žleb, tam jo. Taky se jí nezúčastní hobiti a mám dojem, že ani to není přímo popisovaný pohledem Gimliho, tam se objevuje i pasáže, tam teď si nespomenu kdo, ale že šli někam bojovat a nedářilo se jim a najednou ze tmy vyskočila postava, o který do té doby netušili a to byl právě Gimli, který jenom vyčkával a až jo. Pak se jim rozhodl připojit, protože se tam nechtěl plíst. Jo. A taky pak v Návratu krále, kdy Aragornova družina putuje do Šeré brázdy, tedy k mrtvým, jak máš ve filmu, že král Aragorn povolává mrtvý, tak to taky není z pohledu hobitu a nejsem si jistý, jestli z pohledu Gimliho je to dost možný, protože tam je popisovaný ta Gimliho nejistota, že on jediný jako trpaslík se bojí do podzemí. Jo, pravda. Aha. No jasně. Ono v tom Helmově žlebu tam to asi není úplně podstatný, protože Helmův žleb je zkrátka bitva, že jo? Takže tam nemáme co poznávat, ale no, ale to jsem chtěl jenom zmínit. Jo, co mě teda teď připomnělo, že ještě bitva na Pelenorských pláních, na Pelenorských polích, tak ta taky
reálně nemá žádného vypravěče, nebo tam se objevuje Smíšek, že jo, z Eowyn, ale ten tam taky figuruje spíš jako osoba, kterou ten vypravěč popisuje, a myslím, že vypravěč tam prostě není nebo je to taky ten erchoformový vypravěč, já vím, že tohle označení nemáš rád, ale ale taky ten erchoformový vypravěč, který se nevztahuje k žádný postavě a jenom popisuje dění a popisuje ho dle mýho naprosto výborně, ale to se netýká. Jinak asi bych, teď jsme zabředli úplně někam dál, kam se zatím dostat nechtěl. To tak bývá u podcastu. To je pravda. Pokračuj. Ještě krátce k jeho životu. Aha. Tak mi přijde zajímavý jeho, nebo nezajímavý, ale zajímavý zmínit jeho rodinný život, že si že prakticky si vzal svoji manželku někdy v relativně mladém věku, myslím, že buď něco mezi mnou a tebou, mě je 20, tobě kdo ví kolik. Aha. A 70. Následně s něho vydržel celý život. Ona zemřela 2 roky po před ním, 1971, a právě tím se mi to manželství líbí, jakože pravděpodobně nebylo nějak zajímavý, Tolkien byl vysokoškolský profesor, hodně studoval a nikam moc nesestovali, měli tam hodně osobních problémů, co se týče víry, protože jeho manželka byla předtím anglikánka, mám dojem, a on ji tak nějak donutil k tomu, aby přestoupila, a oni pak ohledně toho měli nějaký spory, ale o tom nic nevím, takže to asi nebudu rozpitovávat. Ale i tak mě přesto přijde fascinující, že to vydrželo. Já vím, že to nebyla ještě tak pohnutá doba jako teď, kdy se lidi rozvádí co týden, ale i tak taky hodně konzervativní, a myslím, že i tohle se odráží hodně v tom Tolkienově díle, kde taky je to prakticky konzervativní dílo, tam nejsou není to žádná Hra o trůny, kde je každý s každým, a rozumíš, ne? Co se snažím. Jasně, tam, že prostě v Pánovi prstenu, nebo obecně v celém Tolkienově díle vlastně vůbec nejsou romantické zápletky. Tam pokud se do sebe někdo zamiluje, tak už spolu žijou až do smrti, že jo? No, tam úplně jako chybí jakákoliv, nebo o tom bych chtěl ještě mluvit. To zase úplně není pravda, ale k tomu se dostaneme později, protože myslím, že vlastně ta jakoby romantika Tolkienova světa, pokud tam nějaká je, tak je svým způsobem taky zajímavá, protože to není to, co dostáváme teď hlavně v Beletrii, kde prostě většina romantických zápletek toto je úplně stejná. V Tolkienově to vypadá naprosto jinak. A ještě poslední nějak k tomu širšímu záběru na jeho osobnost, a to ten pohled té jeho víry. Už jsme si teda řekli, že od jeho 10 let nějak, nebo možná i dřív, to byl katolík a byl hodně konzervativní. V pozdějším věku psal hodně filozofické texty o tomto, o tom si možná taky něco řekneme, teď nevím. A taky mě přijde hodně vtipná historka, že si pak řekneme, že měl v lásce jazyky a uměl plně latinsky, když pak, to bylo myslím, že na druhém vatikánském koncilu, kdy byly zrušeny mše v latině, tak myslím, teď nechci kecat, když tak se to pak opraví. Nějak. Tak ho to strašně štvalo, protože se mu líbil zvuk latiny a líbila se mu tak nějak honosnost těch církevních obřadů v tom jazyce. Takže když následně probíhaly mše svaté jakoby normálně v angličtině, tak on vždycky odpovídal těmi latinskými alternativami toho, co se říká. A hodně hlasitě, snažil se to sabotovat. To jsem, nevím, kde jsem to četl, ale přijde mě to zajímavý. To je vtipný. Já jenom odbočím do české literatury, kde jsem víc doma, ale asi možná znáš jméno Jakub Deml. To byl katolický kněz a spisovatel. A on právě taky se vždycky strašně rozčiloval, že prostě mše už nemají být v latině, tak ho to strašně iritovalo. A říkal, jak máme tu mládež dnešní, která už prostě neumí ani latinsky a řecky, že v takovém světě už nechce žít. Takže hádám, že to všechny tady ty konzervativní pány asi těžce zasáhlo. Ale jo, no. A ještě nějak bys řekl, že si projevil konzervatismus přímo jako v jeho díle? Nebo myslím teda kulturní konzervatismus, ne náboženský. Tak. Kromě té romantiky, něco tě napadá? Tak obecně je celkově to dílo konzervativní i z pohledu vlastně doby, kdy bylo vydaný, protože když se podíváme na literaturu, která v té době vycházela, ať už v době, kdy byl vydán Hobbit, což nějaký meziváleční období, kdy máme autory typu Fitzgerald, Hemingway, což je teda Amerika, teď nevím, kdo vycházel v Británii, to je jedno, tak to je podle mě
trochu něco jiného. Je to určitě psychologičtější, třeba ten Fitzgeraldův Gatsby, kde se hodně řeší ty vztahy, to pokrytectví společnosti a tak, což se v Tolkienovi vůbec neřeší. Následně pak Pán prstenů, který byl vydán v 50. letech, kde zase už máme v literatuře ten vliv té druhé, jako ten vliv konce té druhé světové války, máme ty, ať už ty filozofické směry, jako existencionalismus, tak nějaký ty experimenty, jako Nový román se to jmenuje, a to je divná věc. Ve Francii, no. Jo, a pak Rozhněvaní mladí muži v Británii, tak to je úplně něco jiného. A je to daný tím, že Tolkien se moc, co jsem četl, tak o takovou tu klasickou, nebo tu, nevím, jestli to v té době byla beletrie, ale tu současnou literaturu se o ní moc nezajímal. On četl hodně ty staré texty, což se odráží v jeho díle a taky si myslím, že někdy vyjadřuje, že spíš než nějaký ty, jak to říct, nějaký složitý díla, složitá díla vysoké literatury, raději četl nějaké spíš jako jednodušší věci, ale spíš se hlavně zaměřoval na to starší období, ať už to byly ty artušovské legendy, severská mytologie se v jeho díle hodně odráží, ale to myslím, že už říkal a taky si o tom ještě něco povíme víc. Bych se teď chtěl podívat na jeho tvorbu konkrétně. Já jenom ještě, jestli můžu něco dodat k tomu, jo, že je pravda, já jsem to možná zmiňoval, to je jedno, že Tolkien obecně ve své době působil anachronicky, prostě jako z jiného světa. Jo, ty jsi zmiňoval všechny ty autory jako Hemingway a Fitzgerald, Gatsby, to už je starší věc, ale v době, kdy psal Tolkien, tak byl třeba v Anglii, jako mezi intelektuály se strašně četl T.S. Eliot. No, takže taková ta moderná hraničící s avantgardou. No, a jako do té moderní avantgardní literatury vtrhnul paradoxně Tolkien se svými texty ze zemí, které připomínaly středověk. No. Ale promiň, tak jsem ti do toho skočil. Ne, v pohodě. Já bych k tomu ještě doplnil, že jak říkáš, že Tolkien působí anachronicky, tak on, a dává to smysl, působí jako prostě takým tím, no, anachronicky asi, je ten výraz, jak říkáš, tak i v současnosti, kdy prakticky celý ten žánr fantasy, co si říct, nebo to si pak ještě povíme, jak to přesně bylo, asi, pokud stihnem, tak i v současnosti tak jeho dílo působí, že spousta autorů má ten moderní styl a ty moderní trendy, ať už prostě nějaký moderní sociální otázky, což do té literatury moc nepatří, ale prostě moderní beletristický styl. A on prostě ve srovnání s tím je prostě ta starší škola. On napodobuje ty starší literární texty té doby, kterou rád četl, ať už to jsou ty legendy, severské legendy, případně artušovské legendy. A to ani ne stylem, protože ten styl, bo Silmarillion je hodně psán takým tím mytologičnějším, to je divný slovo, takým tím starobylým stylem, ale třeba Pán prstenů, tak tam je v mnoha ohledech, přestože se tam hodně je tam hodně vidět ten, já nevím, styl těch severských básní, ať už jsou to legenda o Sigurdovi a Gudrun, kterou přeložil, což je soubor několika básní, kde, neříkám, že tam jsou přímo převzat, která se stylově podobá hodně, takhle. A Pán prstenů, a to se hodně odráží v Pánu prstenů, ale na druhou stranu je v něm i častokrát vidět taková ta pohádkovost Hobita, nebo takový ten jakoby pohádkový styl Hobita, který je pak vidět i třeba v jiných jeho prozaických textech. Mm-hmm. Si pak můžeme říct. Jo, tak pojďme teda asi zůstat už, když jsme to načali, u té inspirace vlastně v mytologii. Protože mě zaujalo, že říkáš vlastně inspirace artušovskými pověstmi. To jsem v tom osobně jako nenašel, v Pánovi prstenu. Kde se tam projevuje Artuš? Nebo možná myslíš v Silmarillionu, nevím. Hned to vysvětlím, jenom dodám, že sám Tolkien ve svém eseji, který se jmenuje O pohádkách, se přímo zmiňuje o vlivech svojí tvorby, kde píše, že kde se mimo jiné vyjadřuje i ke klasické beletrii té doby, což byl třeba Stevensonův Ostrov pokladů, Piráti a Mayovi Indiáni, že jo, Vinnetu a tak, tak on se vyjadřuje, že tohle nikdy nebyla, ho tohle nikdy moc nezajímalo a že právě až v těch artušovských legendách a pak až v severské mytologii se hodně našel. A proto je taky četl. Artušovskou mytologii vidíš v Pánu prstenů, nebo vidíš. Tam je pak otázka, jak moc to můžeme brát, jakože něco přímo převzal,
nebo skopíroval a je tam jenom vidět lehký odraz toho inspiračního zdroje. Protože třeba Aragorn, postava Aragorna, král, který se má ujmout svého trůnu, se znovu skutí mečem Andurilem, tak to vlastně může inklinovat k postavě krále Artuše se svým mečem Excalibrem. Zároveň to má podobnost i v meči Sigurda, hrdiny severské mytologie, který používá meč Granigram, si nejsem jistý, sorry, to je jedno. Každopádně je zde třeba, tohle je jeden z motivů nebo z těch podobností. Dále postava čaroděje Gandalfa, sice ten má sice taky blíž k severské mytologii, což o tom chci taky pak dál mluvit, ale zároveň mnoho lidí v něm může vidět paralelu nebo podobnost s Artušovým Merlinem. Přestože to je taky trochu něco jiného už z toho mytologických pohledu na artušovské pověsti. Následně zde máme prvek jednoho prstenu, věci, po které všichni lidé touží, nebo které se... Nebo ne. Tohle blbě řečeno, ale asi mi rozumíš prostě toho vzácného artefaktu, což de facto může být třeba svatý grál, nebo může být, prostě může tam být ten motiv. A taky je tady to zasazení, jo? Když jsi četl Pána prstenů, tak kde jsi představoval, že to zasazený? Teď se ptám tebe, co myslíš? Já jsem si nepředstavoval, že to je nějaká konkrétní země. Já jsem prostě si řekl, OK, je to prostě Středozemě. Jasně, to nějak neříkám, ale dejme tomu, čteš si Pána prstenů a čteš tam o těch vznešených rytířích a Gondoru, že jo, o těch rychlých jezdcích Rohanu, tak co jsi tak představoval? Představoval jsi nějaký, jasně, asi v té době, kdy jsi to četl, neměl nějaký přehled o nějakých jako historických uniformách dané doby a tak, jak ta doba vypadala, ale dejme tomu, kdyby jsi zvládnul vzpomenout, jakou epochu jsi představoval, tak představil jsi třeba nějaký ty vikingy s těma rohatýma helmama nebo nějaký ty klasický rytíře z 15. století v té železné zbroji? Člověče, už si teďka samozřejmě nevzpomenu, kde jsem to poprvé četl někde před 15 lety, ale spíš jsem to viděl někdy jako nějakého Jana Lucemburského prostě. Tuhle dobu, jo, nějaký 14. století, dejme tomu. Ale samozřejmě jsem tenkrát nevěděl, jaký rytíři nosili erby a jaký měli druhy brnění a tak. Jo. A taky se obávám, že já, když jsem to četl, tak už byly ty filmy. Takže ono, jak máš film, tak potom už zbývá málo prostoru pro představivost. Že? Jasně. Mám obavu, že většina z nás zkrátka vidí Aragorna jako toho Viggo Mortens, nebo jak se jmenuje. Viggo Mortens tam. Ale kam si tím mířil? No tak mířil jsem tam tím, že ten Gondor, ti vznešení rytíři a vysoká kultura a to vyčkávání na krále, že to de facto může inklinovat k nějakému tomu Camelotu a rytířům kolatého stolu, těm vznešeným, že jo, hrdinům. A to není žádná severská mytologie, kdy máš prostě ty víc barbarštější hrdiny, nebo taky, tam to máš taky normálně jako rody krále a takhle, máš tam, já nevím, to Sigmuna, Signy, já nevím, to je jedno. To je jedno. Ale není to samé, jako máš třeba, jako máš prostě ty artušovský motivy, které jsou v tomhle hodně vidět. A pak třeba z Rohirové, tak ti jsou přímo, ale ne převzatí, jako skopírovaní z národa anglosasů, britskýho, myslím. Teď si nejsem jistý, já se nevyznám v těch starých královstvích Británie, jakými těmi předtím, než tam vnikl Vilém dobyvatel, že jo. Ale nějak takhle a samozřejmě jim dal svoje prvky, ale třeba i jazykově se trochu inspiroval a zároveň určitým prvky kultury, byť ne všemi, protože oni zároveň Rohirové můžou inklinovat i k takým drsným severanům, kteří popíjí v té zlatý síni Meduseldu, což taky může připomínat třeba ostatně severský Asgard, kde ti bohové popíjí v té svý velký síni, že jo? Ale to je taky, jsou prostě motivy, který mě se inspiroval, byť ne, byť to není přímo kopírování. A těch motivů se tam vyskytuje víc. V Silmarillionu tam, nebo když přijdeme k severské mytologii, tak tam jsou hodně motivy trpaslíků, kteří kují ty jako mocné meče, ty mocné artefakty,
který dřív vyrábí mocné artefakty. A to se objevuje celým tolik novým dílem, včetně Silmarillionu, kde máš třeba Eola, teď nejsem si jistý výslovností. Já když jsem to četl, tak jsem se nezajímal reálně o žádný jazyk a nějak jsem si vytvořil vlastní výslovnost. To bylo v době, kdy jsem Ron Weasley četl jako Ron Weasley, že jo. Takže pokud řeknu někdy něco, co úplně nekoliduje s Tolkienovou výslovností, prosím, omluvte mě. Já myslím, že asi tak jeden člověk z milionu ti dokáže opravit, co se týče výslovnosti. Pokračuj. No. A těch motivů je tam víc v té severské mytologii. Máš, tam je spousta těch jako draků, kteří kazí ty lidská srdce a tady už vidíš šmaka, který mimo jiné, že prostě hrozivý, velký a strašný a leží na svém pokladu podobně jako ti draci severské mytologie, tak dokáže kazit i lidská srdce tím, jak na ně mluví. A nebo postava draka Glaurunga ze Silmarillionu, tak který se objevuje hlavně v příběhu Turinových dětí. Tak to je taky de facto nějaký ten drak, jakoby jako drak Fafny ze severské mytologie, který taky vykládal nějaká, já nevím, co mu přesně vykládal, ale nějaké prostě kazil lidskou mysl a naváděl ke špatnostem, případně byl úskočný, měl hbitý jazyk a tak dále. No to je pravda, že ten drak ze Silmarillionu, to je fakt jako ten nejnebezpečnější tím, co říká, než tím, co umí vypouštět z úst a tak dál. Však to tam je velká postava. A tomu on stojí, on tam je aj popsaný, že několikrát musel, že ho utíct, protože nebyl dostatečně silný, až pak, že ho rostl. A de facto nejsilnější drak Tolkienovy mytologie je Ankalagon, který se objevil při poslední bitvě Silmarillionu. Vyletěl z Angbandu a hned ho zabil Arendil, takže pak se moc neobjevuje. Chudák drak. Ale já jsem, to je celkem vtipný, já hodně odbočím, ale jsem našel někde nějakou diskuzi, kde řešili, jak on je velký, protože v Silmarillionu tam Tolkien moc nepopisuje nějaký tyhle věci. On nepopisuje konkrétně, on u Valar je popisuje jako neskutečně krásný a tak, nebo nepředstavitelně, že jo? A on ho to taky nějak moc nepopsal. A někdy jsem našel srovnání, kde ten drak byl velký jako několik fotbalových hřišť. A zabil ho jeden elf? Elf Arendil, to byl elf, který se dostal do Valinoru na té své lodi, která se následně dostala, se stala hvězdou, že jo? To je jedno. Jestli nespomínáš, je to jedno, já teď jsem to asi špatně popsal. A třeba další zajímavý motivy severské mytologie, tak co myslíš, koho v severské mytologii připomíná Gandalf? Nebo koho může odrážet? A to je hodně očividný. Já jsem to věděl, sakra. Samozřejmě Merlina. Severský mytologie. Ale možná Odina? Ano. Říkal jsi Odina, ne? No. Mě to sekl. Odina. A to z několika důvodů. Odin je hodně často, samozřejmě je to Bůh, že jo, vládne všemu, ale není to taky ten jako vládce řeckého panteonu, není to taky ten Zeus, který prostě pyšnej a jenom chodí ven, aby sváděl ženy. Tak Odin zaprvé hledal moudrost, obětoval se, vlastně se musel oběsit a vypíchnout si oko, myslím, že tak to je, aby získal moudrost. A to je podobný Gandalfovu vlastně sebeobytování se v mori a následně vzkříšení, protože Odin následně se taky vstal z mrtvých, že jo? Byl oživen a pak vládl s tím jedním okem. Taky Odin je v severské mytologii popisován, že chodí mezi lidmi a chodí mezi lidmi v podobě starce s holí, kloboukem a myslím, že i plnovousem, což je Gandalf. Připomíná Gandalfa. A má to svůj původ v tom, že Tolkien, když psal Hobita, tak Gandalfa, mám dojem, že on prostě tam chtěl mít toho čaroděje. A nebyl tam tehdy ten vyšší cíl, jakože Gandalf je Maja, který přišel do Středozemě, aby bojoval proti Sauronovi. Tehdy to byl prostě potulný čaroděj, který Hobitům dělá ohňostroje a proto je mezi ním populární. A zároveň má spoustu přátel po celém světě, protože tam logicky putuje a pomáhá, že jo. To bylo tehdy, myslím, že všechno. Jinak by to taky nepoužil do v té době ještě pohádky hobitovské. A taky tam byl ještě motiv v
to v případě Gandalfa. Jo, Odin, co jsem četl, tak se hodně často proměňoval v mytologii v orla. Mm-hmm. Což bohové Jasně. uměli, hodně často to tam dělali obři, taky se proměnili v orla a v podobné různé věci. A tam už taky vidíš spojitost s Gandalfem, který má za přátelé orly a na orlovi, na Gvajhirovi utekl z ortánku, že jo? Mm-hmm. No tohle je dobrý, tohle je zajímavý, protože tady mi přijde ta spojitost jako daleko výraznější, než třeba když jsme mluvili o tom, o těch artušovských pověstech. Protože tady už fakt máme jako motivy, které jsou nepřehlednutelné, jako ty orly a ta podoba. Zatímco když jsem mluvil o těch artušovských pověstech, tam jsem si říkal, že to prostě jako sedí skoro na všechno. Že každý národ má prostě pověsti o králi, který se musí vrátit a každý národ má vždycky, teda každý národ má nějakého hrdinu, který musí získat nějaký předmět, že jo? A obvykle to je zbraň, no, ale takže, a samozřejmě Merlin je čaroděj, ale čaroděje má taky každá kultura. Ale tady s tím Odinem to mě přijde už zajímavější, že tam fakt jako ta inspirace je asi naprosto očividná, no. Jo. Takže to je dobrý. Určitě. A pak třeba ještě, já nevím, jak to máme s časem, ale chtěl bych zmínit ještě pár těch věcí z té mytologie, ať už třeba v severské mytologii tam ví, že je těch 9 světů, který jsou na obklopený kolem toho stromu Yggdrasilu, že jo. Motiv stromů, ten je v Tolkienově mytologii patrný, v Silmarillionu hned ze začátku osvětlují zemi 2 stromy, nespomenu si teď jména, ale jeden je zlatý, reprezentuje slunce a slunce z něho později vznikne, a druhý Terpeli, to je jedno, nebudu si vzpomínat na jména, protože k jazykům se pak dostaneme, to je jedno. A ten reprezentuje měsíc. Další stromy tam má, že bílý strom Gondoru, to je očividný motiv. A pak ty skandinávský světy, tam máš 9 světů, já si nepamatuju všechny jejich jména. Nebo prakticky žádný jméno, kromě Asgardu a Vanaheimu. A to je. Ale jeden ze světů, tak je svět světlých elfů, skandinávských, který je zlatý a lesnatý. Což připomíná Lothlorien, kde vládne Galadriel ve 3. věku. Jeden ze světů, tam žijí temní elfové, kteří de facto v severské mytologii jsou to samé, co trpaslíci, prostě ti zakrslí bytosti, kteří vyrábějí kovy, kovou zbraně, jako zelený věcičky. A ten je celý v podzemí, což připomíná Morii. Se aspoň myslím, že znatelně tam může být nějaká ta inspirace. A další ze světů, že Asgard, tak zaprvé to může připomínat ten božský Valinor, kde žijí ty duchovní bytosti Ardy. Zároveň, jak už jsem říkal, to může být připomínat ten Meduseld, kde hodují. Ale to si myslím, že spíš připomíná Vanaheim, což je sídlo těch druhých božských bytostí ze severské mytologie. Ale zase... Hele, teď už se ztrácím i já v těch názvech. Jo, sorry. To... tak, pak, dobře. Jeden z dalších světů, taky si nespomenu za název, ale je, máš svět ohnivých démonů, ohnivých obrů ve skandinávské mytologii a jejich vládce je Surtur, velký ohnivý obr. A hádám, že tohle už může připomínat Tolkienovi Balrogi, taky velké ohnivé démony, protože si myslím, že nějaká spojitost je. Následně byl tam ještě jeden... Následně dopravní prostředek, kterým se bohové Asgardu přepravují do Midgardu, tak je samozřejmě, to je známý, to je duhový most Bifrost. A to si myslím, že spousta Tolkienových fanoušků nezaznamenala, možná proto se ty tváří tak zmateně, ale v nedokončených příbězích Numenoru až Středozemě, což už jako nějaká terciální literatura Tolkienovy tvorby, je v jedné kapitole, v jedný z těch zadních, přímo jakoby popisovány různý motivy, nebo je popisován, jak se stavěl Valinor a podobné věci. Samozřejmě je to nedokončený, jo? Většina těch příběhů tam je nedokončený, takže to jsou spíš jenom úryvky z Tolkienovy tvorby, který napsal a pak se k ním nevrátil. Ale jeden z těch příběhů popisuje, jak následně Valar vynalézali cesty do Valinoru a nepoznal jsem z toho, v jakém období Středozemě, jestli je to ten jakoby končící druhý věk, kdy padl Númenor a proto... a vlastně Valinor byl převzat z... prostě byl vyňat ze zemského povrchu a proto hledali jiný cesty. Tak jednou z cest, kterou vynalezl Vala Orobně, tak je, jakoby tam to bylo popisované, že vzal své ženě, myslím, zlaté vlasy a následně z nich vytvořil duhovou cestu. A duhovou cestu, tady už vidíš ten Bifrost, jo? A tu jsem jako hodně hluboko v té Tolkienově mytologii, protože tohle
jsem přišel až teď, když jsem si jen tak procházel ty nedokončený příběhy, jo? Mm-hmm. Protože předtím, když jsem je četl kdysi dávno, tak jsem to nezaznamenal. No, přijde, to, jak... na to si vůbec nevzpomínám, že by tam byl nějaký motiv mostu. No, však to bylo v nedokončených příbězích, to si myslím, že nečetl. To jsem četl, ale... Aha, jo. Tak. Ale jako vracím se k tomu nejmíň, no. Tam je zajímavý hlavně ta zkáza toho Numenoru. Ale... Já to si určitě myslím, protože to je jeden asi z nejlepších motivů té jeho tvorby. A je to jedno klíčový potom zase pro rozšíření chápání Pána prstenů, že? Jako co vlastně je to zaniklé království na severu a proč vlastně Aragorn má nárok na trůn a tak dál. Ale ještě mě napadlo, jak jsem mluvil o těch inspiracích těmi různými světy, já o tomhle vůbec nic nevím. Když říkáš teda, co mohlo být předobrazem Morie, co mohlo být předobrazem Lothlórienu, je vlastně v severské mytologii nějaká obdoba pekla, co bychom mohli považovat za Mordor? Protože oni mají Valhalu. V severské mytologii tam mají jakoby asi ví, že vztah k posmrtnému životu mají, že prostě když se hrdina zemře hrdinskou smrtí, Valkýry si ho odvezou do Asgardu a tam hodují s Odinem na věky věku až do Ragnaroku. Každopádně, co se stane s těmi, kteří nezemřou hrdinskou smrtí, že jo? Tak pro něj místo, které se jmenuje Hel, což se vztahuje k bohyni Hel ze severské mytologie, která je dcera Lokiho, že jo? Stejně jako vlk Fenrir a ten had, nevím, který z těch dvou, jestli Nidhogg nebo Midgard, to si teď nejsem jistý. Myslím. A to je jedno. A, takže tohle je jakoby obdoba pekla v severské mytologii, dejme tomu. Ale není to křesťanský peklo, protože v křesťanství máš tu dualitu dobra a zla a tam to máš vložené na to, že dobří jdou do pekla, dobří jdou do nebe a špatní do pekla, jo? Ale tady to máš rozdělený na ty jakoby, hrdiny padlí v bitvě, ti, kteří zemřeli hrdinskou smrtí, a na ty zbabělce, ty starce, kteří zůstali doma, jo. Trochu rozdíl. A co se tomu podobá v Tolkienově světě, tak tam jakoby několik věcí, k kterým to můžeme přirovnat. Máš tam zaprvé to Melkorovu první pevnost u Tumno, kde vlastně sídlo toho temného pána, který jakoby reprezentuje v tom křesťanském pojetí satana. Následně tam máš síně Mandosu, což je místo, kam odchází že Ilúvatarovi děti, jak ti elfové, tak lidé, protože každý z nich má jiná místa. Tak tam máš místo, tak tam máš taky místo, který nevím, jestli lze úplně přirovnat k peklu, ale je to místo, kde temný pán dlí. A to se tam nazývá bezrdná nicota, prostě temný místo, kam čeká, dokud neusnou stráže a on si nebude moc vrátit do Středozemě. Mimochodem motiv, který... Další motiv ze severské mytologie. Víš, co je Ragnarok, ne? No, to je prostě náš druhý příchod. Konec světa. Sudba bohů, konec světa v severské mytologii. A v Pánu prstenů existuje věždba, Mandosova věždba, kterou vyřekl, myslím, že teď nevím, jestli v době, kdy elfové Noldor pustili Valinor, to je jedno. Tak, že až stráže na nějakých hranicích toho světa, nevím, prostě až stráže, kteří hlídají Melkora usnou, tak on se vrátí, zároveň s ním povstanou všechna jeho vojska, takže to všechno, co měl za dobu Tumna, Anubandu a asi i Saurona, že jo? A střednou se v poslední bitvě, která se jmenuje Dagor Dagorath, což, což je bitva bitev, El Bataia de Bataias. Dagor má, že jo, v nějaký ty kvinejštině, sindarštině, bitva máš plán Dagorlad, že jo, bitevní plán. A tam se střednou všech, a podle toho prostě tam se střednou všechny síly, povstanou všichni elfové, všichni lidé, prostě, takže asi nepředstavitelná velká bitva, že jo, což může inklinovat k té severské, který tomu severskému pojetí taky té velkolepé poslední bitvy. A v té poslední bitvě se s Melkorem střetnou tři významné osobnosti ze Silmarillionu. Prvním je Tulkas, což je Vala bojovník, ten, který přemohl, myslím, že Melkora poprvé. Další je Eonve, což je Maja a je to ten taky, jak se jim říká těm lidem, kteří přijdou někam a oznámí příchod panovníka. Herold. Herold. Tak Herold samotního Manveho a taky Turin Turambar se s ním střetne. A Turina znáš, ne? Ze Silmarillionu. Ten člověk. Co? Ten člověk. Ten člověk, ano. To je jeden asi z
nejikonečnějších příběhů Silmarillionu a taky tam znatelná inspirace tou Sigurdovou pověstí. Taky má čarovný meč, taky zabije toho draka Fafnýho nebo Glaurunga, že jo? A ten ho zabije. Se mu vlastně tímhle pomstí za to, co mu způsobil v tom prvním věku Středozemě. Protože, jestli pamatuješ Turinův příběh, co? Hurinovi děti, samozřejmě to je asi nejzapamatovatelnější příběh celého Silmarillionu. To bych řekl. Nejzajímavější. Vedle Berena a Lúthien, ale přece jenom to je mimochodem zajímavý, že? Tedy to jsou dva takový jediný trošku epičtější příběhy ze Silmarillionu. Jak strašně se od sebe liší, že Beren a Lúthien, to je taková ta klasická romantická cesta dvou lidí, nebo ne dvou lidí, zatímco ty Hurinovi děti, to je fakt taková ta antická tragédie, kde prostě všichni dostávají zabrat, jak nejvíc to jde od těch svých nepřátel a všichni určitě trpí, jak nejvíc to jde. Ještě mimochodem, když jsi zmínil ty dva velký příběhy Silmarillionu, je tady ještě třetí, který je ten hodně velký, je pád Gondolinu. A jo, to je ano, tak je krásný. To je Tuorův příběh, jmenoval se Tuor, že jo, protože byl syn Huora. A všechny tři vyšly v knižní podobě, jakože speciálně, který jsou hodně doplněný. Já osobně mám jenom ty Hurinovi děti a to pak budu zhánět pán Gondolinu, myslím, že vyšel poměrně nedávno. A když to můžu, pokud bych měl srovnat ty Hurinovi děti jako knihu samostatně, tak oproti Silmarillionu je víc rozvinutá. Je tam prostě vidět, že ten Tolkien na tom pracoval mnohem víc. No, jasně. Protože Silmarillion je de facto jenom zhrnutí té Tolkienovy práce, jakých těch textů, které byly použitelné, jo? Protože pak máš ty nedokončený příběh, že jo? Který... A mimochodem já si myslím, že příběh Hurinových dětí jsem četl, že to je součást nedokončených příběhů, není? Je. Já vím, že to vyšlo i samostatně, ale... A i ten pád Gondolinu je součást nedokončených příběhů, nejsem si jistý, jestli i Beren a Lúthien, ale... Tam to není tak jako stylisticky zpracovaný. Ty Hurinovy děti jsou normálně už jako použitelná kniha s komentářem Christophera Tolkiena a tak. V těch nekonečných příbězích tam je taky nějaký ten komentář, ale je to spíš udělaný tak, že tohle je ten nedokončený příběh, nejsou tady dokončený věci, jo? A pak tam je to nějak stylisticky zpracovaný mnohem líp. Takže tak. Ony i ty nedokončený příběhy z velké části jsou relativně uzavřený. Že ten jeho syn přece jenom si s tím dal slab práce, ale to spíš ty dodatky k nedokončeným příběhům, to už jsou jenom takové nástřely toho. Pravda. No nic, kam teď? Posuneme se už odsud? Asi bychom mohli už zanechat inspiraci mytologií. Hele, co jsem chtěl? Jo, pojďme ještě nakonec si povědět něco o těch jazycích. To je strašně zajímavá věc. Teďka já opět zkusím jenom nějak sformulovat tu otázku, protože já jsem sice lingvista, ale nejsem odborník na germánský jazyky, ale jak jsi zmiňoval tu severskou bohyni Hela, nebo jak se jmenuje? Hela. Je to docela zajímavý, protože ve všech germánských jazycích se řekne peklo stejně, dokonce je v němčině to Die Hölle, že jo? A tak. Takže to znamená, že vlastně ty severské legendy pochází z nějaké doby vlastně ještě proto germánského jazyka, z nějaké doby, kdy Germáni vlastně měli společný jazyk a žili společně na nějakém omezeném území. Nevíš o tomhle něco? To by mě zajímalo osobně. Určitě to souvisí s tím, že kdysi dávno nějaký ten základ těch germánských jazyků, tak tam bylo hel prostě použitý jako buď to peklo, nebo něco podsvětí, něco antagonistického prostě. Aha. A i nemůžu říct, jestli z toho jazyka převzali jméno pro tu hel, nebo hel pak dala jméno tomu peklu. Ale co vím, tak ona ta severská mytologie je poměrně stará. Ona byla zachována v nějakých islandských textech toho Snorriho Sturlsona, nebo jak se jmenoval. Si taky nespomenu. A taky nesnáším germánskou výslovnost. Takže občas, já nevím, třeba norština, psaná podoba a ta jakoby finální, tak to je úplně něco vyslovovaná, to je úplně něco příšerného, jo? Ale to už zabíhám, jo? Takže občas asi budu říkat něco špatně. Každopádně určitě to má v tomhle tenhle základ. Jo, počkej, a ještě... Ta otázka byla vlastně, jestli vlastně ty severské legendy jsou tak starý, že jsou společný třeba i germánským legendám. Protože opět spousta věcí, o kterých mluvíš, tak to nacházíme i v německé mytologii. Že prsten Nibelungu, úplně klasika německé slovesnosti, tam taky máme, že jo, všechny ty motivy těch trpaslíků a té velké závěrečné bitvy a tak dál. Ale určitě jsou. A mimochodem, jak máš tu
říkal jsi německou mytologii nebo germánskou. Germánskou, tak v případě jí Tolkien hodně vychází vlastně ve své knize, Legenda o Sigurd, nebo v knize vydané Christopherem Tolkienem, Legenda o Sigurdovi a Gudrun, kde vlastně zpracovává legendu to Sigurda a draka Fafnýho Brunhildy. Tak vlastně to je motiv i, to je myslím, že motiv v té germánské mytologii, ne? A máš i třeba, jsi viděl Nespoutaného Djanga, kde ten Christopher Waltz, nevím, jak se jmenuje ta jeho postava, popisuje Djangovi tu legendu o Brunhildě, tak to je de facto ne to samý, ale vlastně parafrázuje to, tu legendu. Jo, to jsou Nibelungové. To jsou stejné postavy, stejné příběhy. A je třeba zajímavý, že v tom prostě Nibelungu to je od Wagnera, ne? No jasně, ale vychází to z legendy. Jasně, protože právě k Wagnerovi se Tolkien hodně vymezuje ve svým komentáři, nebo jakože ve svým komentáři k té legendě popisuje, že to není inspirační zdroj, jo? Že je to podobný, ale primárně inspirace ta legenda Voluspa se to, ne, to je podle mě chycám, ale prostě ta původní legenda. Je zajímavý, že v té knize se vyskytují i taky motivy, který bys tam, je tam motiv nějakého náčelníka Hunů, který se jmenuje Atli, což je Attila, že jo? Očividně. A už se objevuje jakoby v té germánské mytologii, tedy otázka, kdy tam byl přidán, protože to úplně není taká ta prastará z doby, kdy vznikaly ty germánské jazyky. A zároveň tam máš motiv velkého lesa Mirkvirdu. Nějak tak se to tam jmenuje v té básni. A to ti přímo, to je Mirkwood, že jo? Jasně. Pána prstenů. Nebo temný les Hobita. De facto. Tak tohle je jeden z dalších inspiračních zdrojů. Jen tak na okraji, mimochodem. Hele, a teď bych se, teda jestli máme čas, tak... Jo, ještě můžeme 10 minut jet. Jo, tak bych se víc podíval na ty jazyky a to vlastně víme, že Tolkien byl lingvista. Ono se přesně neví, kolika hovořil jazyky a těžko se to odhaduje, protože je taky spekulativní, kolik jich sám vymyslel, jak moc jsou ty vymyšlený použitelný. Udává se číslo 35. A máš tam starou gotštinu, islandštinu, latinu, myslím, že i řečtinu, litevštinu, pak finštinu. Finštinu se naučili jen tak z hecu, aby mohl číst takovou tu jejich národní píseň, která se jmenuje Kadelavela, nějak takhle, teď jsem to určitě zchomolil a fanoušci mě za to zničí, to je jedno. A tou se prý taky hodně inspiroval v Turinovi, ale já jsem ji pochopitelně nečetl, neumím finsky a nemám český překlad. Takže tak. A taky jsme si teda řekli, že on hodně jazyků vymyslel, vynalezl. On měl sklonu už v mládí, kdy si vymýšlel nějaký taky ten dětský jazyk, newbosh, jak prostě seš malý, že mladej a prostě chceš si vymýšlet nový slova, že jo. Ale myslím, že v jeho případě to bylo asi mnohem profesionálnější než jako většina jiných malých dětí, který si tvoří takhle vlastní vymyslené dětské jazyky, protože on v hodně radním mládí už uměl, myslím, že němčinu, možná i francouzštinu, tak se jmenuje španělštinu určitě, a pak latinu se taky někdy v té době naučil. Z těch prvních jazyků se jmenoval newbosh, to nevím, jestli jsem teď říkal, to je jedno. Další, a ten už byl trochu propracovanější, se jmenoval nafarin. A ten byl inspirován latinou a španělštinou. Což jsou jazyky, které mám blízko, proto jsem se o to snažil víc nějak zajímat. Došel jsem k tomu, zachovala se jenom jedna sentence, jedna věta, celkem dlouhá. A tam jsem znaky těch jazyků moc neviděl, tam už byly víc viditelný ty jazyky těch jeho budoucích elfských jazyků, kde máš že ten ty typický jako slova, ale hádám, že styl to má jako, nebo gramatiku to má podobnou právě té španělštině a latině, protože ty jazyky jsou si relativně podobný. Každopádně tam je zas otázka, protože jsem našel jenom nějaký odhady toho, jak ten jazyk vlastně funguje. Viděl jsem tam dvě španělské slovíčka, ale pak v nějakém rozboru se psalo, že vůbec neznamenají to, co znamenají ve španělštině. Jo? Takže kdo ví, to je jedno. A následně nějaké ty profesionálnější jazyky, tak to už jsou ty elfské jazyky. Nejdůležitější z nich je asi kvinejština, což je jazyk Noldor, těch vznešených elfů. A ta přebírá inspiraci právě z té finštiny. To je, že ugrofinský jazyk a Tolkienovi připadal asi nejlibozvučnější, nejzajímavější, což možná může souhlasit, že se mi líbí estonština, ale to je jako na okraj, že jo. Každopádně jsou to příšerně komplikovaný jazyky, jo. A
samotná finština má, myslím, že nějakých 15 těch pádů, ne? Hele, škoda, že ten s náma teďka není Dan, protože ten má finskou manželku, to bych ti pověděl. Ale finština má strašně moc pádů, no. Asi 14 nebo 15. A Tolkienova vinejština jich má 10. Jo. A já jsem si je nestudoval, protože jako jsem rád, že latina jich má těch 6, že jo, a jasně, už tak prostě je to něco jiného než angličtina, kde něco takového prakticky neexistuje, jo. Jako existuje, na půl cesty mezi češtinou a finštinou, no. Jasně. Takže, ale přijde mě to zajímavý. Určitě. A víš nějak třeba jako o gramatice těch jazyků, jestli jako nakolik třeba pracují s koncovkama, nakolik předložky a předpony hrajou jako gramatickou roli a tak dál. Jestli to taky přibírá třeba z finštiny, nebo to se asi... Myslím, že většina toho je převzatý z finštiny, ale bohužel k tomu nic nemůžu říct, protože já jako chápu nějakou tu gramatickou spojitost těch indoevropských jazyků, jo? Ale u finštinu to jsem se nikdy až na pár slovíček z té estonštiny nikdy moc nezajímal, jo? Takže to asi o tom radši nechci mluvit, ale proto se možná přejdeme k dalšímu elfskému jazyku. Máš sindarštinu a ta už používá více motivy, co jsem četl, velštiny. Myslím, že je to velština. Jo, to jsem taky někdy četl. A, což mě přišlo zajímavý z toho pohledu, že v reálném světě je toto úplně jiná jazyková skupina, jo. A že mě třeba přišlo zajímavější z pohledu jeho tvorby, kdyby využil zase prvky nějakého ugrofinského jazyka, ale to si nedovedu si to představit, spíš chci narážet na to, že mě je tam ten rozdíl mezi jakoby elfové, tím klidně mohla být jedna jazyková skupina, jo, ale nejsou, jakoby. Jo, takhle, to je zajímavý, no. Že... Snažím říct. Snažíš se říct, že tam jsou dva nějaký rody, nebo respektive tři rody elfů a každý má jeden jazyk, ale ty jazyky spolu nejsou příbuzný. No, jakoby v reálu ne, jako ale se těm jazykům moc nerozumím. A říkal jsem si, že by bylo zajímavý se je naučit, nebo se o ně minimálně zajímat, ale ono, jak se hodně často udává, že prostě Tolkien vymyslel celý jazyky a prostě lidi si to učí a mluví se tím, ono je to a není pravda. On vymyslel ty jazyky, psal v nich básně. Nejdelší je nějaký ten žalospěv za někoho, myslím, nejsem si jistý, ale reálně v tom jazyku existují básně. Já jsem se snažil číst, ale bál jsem se té výslovnosti, takže jsem to zanechal, protože jak člověk neumí vyslovovat, tak prostě nedokáže to říct tak zvukomalebně, jak to chtěl Tolkien. No? Ale de facto pro reálný použití, kdyby třeba se, já nevím, si chtěl založit nějaký tady na Moravě stát, kde by se mluvilo elsky, tak bylo použitelný. Logicky neobsahuje zaprvé všechny slovíčka, obzvlášť prostě ty slovíčka, které se hodí do básní. Máš tam prostě slova, že jo, králové, královny, velkolepí a tak dále, a tak dále. Těch slov je hodně, ale nějaký prostě slovíčka, nebo nějaký tam určitě jsou, ale nejsou tam všechny ty slovíčka, které bys reálně potřeboval v reálném životě. A oni jsou lidé, kteří ty Tolkienovy jazyky rekonstruují a tvoří jakoby z toho použitelný jazyk. Ono se to nazývá nějak neokvendy, jakože neo a kvinejština. Ale taky bohužel nejsou otevřený knihovny, nemůže si půjčit slovník na internetu, to nikde není. Jo? Tohle je, že ti do toho skočím, tohle je vždycky klasický problém s jakýmkoliv umělým jazykem, že prostě automaticky musí chybět slovní zásoba. Že, jestli si vzpomínáš, jak se jmenoval ten indiánský kmen, jak používali jejich jazyky Navaho? Kmen Navaho? Víš, jak za války používali jejich jazyk jako šifru? Jo, to vůbec netuším. Myslím, že kód je hodně. Jo, že kód Navaho se to jmenuje. Aha. Bylo o tom i film takový. No a tak právě, jo, prostě používali spojenci za války kód toho indiánského kmene, protože ho očividně nemohli přečíst nacisti. Ale samozřejmě v jazyce toho indiánského kmene nemohli třeba říct, jak se řekne bombardér a jak se řekne tank. Tak tam právě oni to řešili tím, že používali různé metafory a metonymie. Že třeba tuším, že pro bombardovací letadlo měli výraz něco jako dunivý čmelák, jo? A takovýhle věci. Že tady vždycky tohle je problém u umělých jazyků, že zkrátka chybí slovní zásoba. Ale kromě slovní zásoby je tam ještě nějaký další problém, proč je nemůžeme používat mezi přáteli díky. Připomíná taky zajímavost, nevím, jestli to sem patří, ale stejně jako ty fiktivní jazyky nemají nějakou tu moderní slovní zásobu, tak i, já nevím, ty starší jazyky. To, já nevím, jak se v latině řekne auto, nevím, že jo. A co jsem slyšel, tak v případě třeba právě latiny, tak jako nové výrazy, které jsou potřebné do ní
zakomponovat, se buď přebírají z nějakých složených latinských slov, nebo se použijí ze staré, případně nové řečtiny. Mm-hmm. A pak máš třeba jazyky jako baskičtina, že jo, což je jazyk, který nepatří reálně do žádné jazykové skupiny, kterou známe. Mm-hmm. A tam spousta výrazů máš tam, já nevím, teď myslím, že zbraň se tam řekne nějak jako armik, nebo tak nějak prostě v kontextu tam toho, jak oni používají jazyk. Nejsem si jistý. A teď máš otázku, jestli to přišlo z té latiny, protože oni část něčeho přebírali, jakoby latinský jazykový prostředky v době, kdy tam na jihu měli Římany, že jo? A, nebo jestli je to něco novýho. Teď mě napadá třeba hotel, tak se baskičtině řekne hotelik, že jo? Mm. Hotelik. Což je de facto, myslím, že je jejich podstatný jméno. Normálně s tím ik. Možná možný, to je jedno. Mm. A to musí být převzatý z něčeho současného, nebo... Tak baskičtinu bych očekával, že musela ovlivnit španělština, ne? Především. No tak jasně, ale slovo hotel máš v češtině, v angličtině, ve všem, jo? Já neznám němčinu, že jo? Ale tam se taky někde řekne nějak hotel, něco, že je jo? Je to taky hotel, ne? A jasně, tam máš nějaký vliv tý španělštiny, to je samozřejmě jasný, ale já nevím, já jsem si dělal nějaký rozbor, koukal jsem se na ty slova a ten, je to naprosto minoritní vliv, nebo možná kecám, jo, určitě nějaký vliv má, ale tam je fakt skutečně vidět nějaký ty úplně slovička, který jako nesouvisí s ničím, co znáš na tyhle zemi, jo, protože to nějaký, no rozumíš, to je jedno. Už jsme podle mě hodně daleko. Jsme hodně daleko, no. Ještě bych tady teďka doplnil, že tuším, že jediný jazyk, který je nějak příbuzný baskičtině, je gruzinština, že? Jo, určitě, což, oni tam... Což je jaký dobrý mindfuck, protože jsou úplně na druhé straně světa. Oni tam našli nějakou podobnost, myslím, že v jednom slově a pak ještě v nějakých gramatických věcech. Mm-hmm. A, takže tak, no. Ale, a pak jsou nějaké teorie, že prostě nějací ti jako, že jo, lidi z toho Zakavkazka, ty národy prostě v tu dobu cestovali tam ještě před Indoevropanama, že jo, ale teď už jsme hodně zaběhli. Hodně jsme zaběhli, no. Hele, myslím, že pro dneček už to můžeme zapíchnout, protože už mluvíme skoro hodinu. Mm-hmm. Takže se... Tak koukám, no, 59 minut. No, takže se přesuneme teďka dál. Se když tak rozluč, nebo jak to děláš? Dobrý, hele, mám dojem, že jsme jako stihli probrat asi tak jako desetinu toho, o čem jsme chtěli mluvit, takže pokud diváky by zajímalo pokračování, tak myslím, že to můžeme veselé ještě pokračovat, ale to bude pro dnešek asi všechno. Nazdar. Nazdar.